Čus! Zdarek se, dámy a pánové, vítám vás u druhé části videa tady z tréninku. Buzerán. Tréninku s pětinem glutaminem. V první části jste mohli vidět, jak jsme valili bench, poměrně v rychlosti, potom taky super serce. My teďka dojedeme v poslední sérii, pak tam dáme poslední super serku na prsa, nějaký asi motýlka s protisněrná klatkama a půjde na triceps a biceps. Super serka. Co jste ještě neviděli u mě, to uvidíte premiéru. Takže jdeme na to. Dobrý. Paty. Ty neznáš Pavla Korkota? Arm wrestlera. Ty ho znáš? Vidí. Pič. Arm wrestling. Teďka uvidíte tyhle regulí, jak se má správně cvičit, takže jdeme na to. Dobrý. Tak to tady nemůžu. Tak já už to uklidím. Cvič. Dobrý. Cvič. Tak, poslední. Mím životě, ale. Tady tohle je ruský arm wrestling. Pojď, tam máte. Tak a vy jste řekli, tak půjdu nový cvik, který jste taky ještě neviděli, ať tam furt máme nějaké novinky. Půjdeme rozpašky v leže, na zemi, s motýlkem, super serce. Co taky není špatný? Co pak jim ještě ženský, co? To budete? Prsa, věc, věc. No můžete, můžete být někde. Víceps třeba, víceps. Výborný glutamát. Tak. Čo? A jo. Co ty za mnou, pánové? Nosí menší? Ne. Nebo menší desítky. No, to výbe. Že sám nevím, jestli to dám s těma 15, tak když tak si vezmu ty Peťovy desítky. Ne, to jsou moje desítky. Máš někde podepsaný? Půjdeme prostě klasiku rozpašky, super serce s motýlkem. Začneme rozpaškama a když jedeme rozpašky na zemi, ne na lavici, tak samozřejmě to má ten vlíp, že bude mít ruce rovně a vždycky se rukama dotkneme kompletně země. Tím pádem jak kdyby úplně vypneme, že jo? To znamená, že tam je ta pozice, kdy to povolíš, zapneš, povolíš, zapneš. Je to podobný, ale samozřejmě trošičku malý rozdíl, ti ve výsledku můžu udělat taky hodně. Úplně vypneme, jakože prostě. Úplně vypneme, prostě usneme, lehneme si, zastavím si srdce na chvíli, pak se rozjede. Možná. Prostě on boy for boy. Už. Dobrý. Zaplatit, ale. Jo, úplně polož. To je váha úplně polož. Tak pro mě je to polož. 12,
tak moc. Budu být krásný. Bude Peťa, to já. Peťo! Jsi Peťůko zavlát. Ne, to bylo osam druhý. Ne, je to malý rozdíl oproti lavici, ale zkuste si, to je to fakt mazec. Se odtahají, čo se spojí. Žeš krásnou? Čeká. Kdo si počká? A počká, jo, mě to. Teď se z lesa ozývá. Mě to spíš, že to je těžký, se to vůbec, vole. No, klasika, super serka. To kupneš, vole. Jak to jel? Peťo, ležíš tam jak svatý. No, ten je mrtvý. Jsem snažit nějak ojebat, to je těžké. Nedal 12. Nevím. 10. poslední. Uvěř mi kameramán. Dík, Gregu. Tak, máme superserka s motýlem, je to to? Jo, je superserka s motýlem. S podržení? S kontrakcí, ano. To vás naložil, ty vole. Ty to máš jen 20. 20? To je prdel, ne? Maďaři napíšou, že to je špatně. Ale my to jedeme. Tak to je pravda. Musíme nám 60 kilový borci napsat, jak to jde na hovno. A že potom nikdy nevyrosteme. Jinak, pokud pod tomto videem, pod tímto videem, pokud nebude tak 3 až 5 hejtů, tak na hovno. Tak jsou si zlepší. 3 až 5 píšu já z těch profilů, takže... Dobrý! Budeme ještě jednou a potom dáme biceps triceps super serce. Teď poslouchejte velice dobře, vy co koukáte a inspirujete se. Biceps triceps svalit v tréninku, super serce naraz, není úplně ideální pro začátečníky, ale chce pokročit. Je to celkem slušná alternativa, ale ideál vždycky byl je a bude jet biceps odděleně, triceps odděleně, ne v super serce. Je to něco jiného, nového, občas to zařadit není špatný, ale nemáte to tak pravidelně. OK? Tak, Peťůka nám byla, tak to zabrát, jak se to trápí na tým. Tak, Peťo, proč myslíš, že... Otázky, nemám rád otázky. Proč myslíš, že se, když třeba cvičíš, teďka máme 4 partie a máš tam biceps, triceps, že jdeš v super sérii, proč myslíš, že to není úplně ideální nebo nejlepší? Já si myslím, že to není ideální. Neprocítíš to tolik, ne? Já bych tam potřeba třeba vycvíknout. Osobně, já bych potřeba vycvíknout. No, tak neprocítíš. Samozřejmě. A psychicky? Tak psychicky. Ale samozřejmě, protože když cvičíš dvě, když to jsou malý solový partie naraz, tak nikdy popraskání solový vlákne, progres a růst prostě nebude takovej, jo? A na druhou stranu jako pumpa a podobně občas to zhradit není špatný, ale pokud chcete růst, tak tohle nemůžete valit, to je jasný. Ale změny jsou to třeba. My nechceme růst, tady. Ne, my chceme krnět právě. Dostat se na porodní válu. Jo. Nemyslím.
tak já jsem ještě určitě dojedu, to byla čtvrtá. Po třetí, po třetí. Naposled a jeden triceps biceps. Třeba to můžu počítat. Já jsem říkal, pojedeme tři partie, ne, on musí jít čtyři. Zítra mám volnej den, totiž. Já mám přemýšlím, jestli zajet do kina na Wonder Woman, na Piráty z Karibiku. V pátek je Mumie, vole, piči. Jeden dneska na tak pojede na příběh hraček, vole, na Lego Star Wars. Já jsem viděl všechny díly toho historie. Ale jo, tady, je to dobrý, je to dobrý. Sorry, sorry. A když si dám třeba tady trápit sám jeho pizza, můžu, že tak budu ho potrhali? Jako na pořádě. Pocítíš pod dneska, vidíš. Takže zítra... Pivo a rům. Zítra do špicu. Zítra hospoda. Dnes večer nastuduješ všechny videa Pavla Korkota a zítra podle něho budeš cvičit. Já ty prsa ale cvičím brutálně. Tak hodně dobře po dlouhé době. Jsem tři roky necvičil. Tak. Mě jde vám tyčinky až. Tam nedojdu. Tak budeš muset s jednou patnáctkou, s jednou desítkou. Naposled. A je to. A je to. Pojď, Peťo, doma na tebe čeká dort. Tiramisu. Tak hodno na mě čeká doma, vole. Brambory s masem. Kameramár, pomoz mi. Díky. Tak, podívej, jak to Peťa dojede, já to zatím uklidím, protože ten parfum je strašnej, vole, bordela. Tu. Karle, myslel jsem, že máš větší síl. A kruce. Já už taky nemůžu. Slyšel jsem, že další trénink budete do mrtva. No to je pořád. Peťo, ty desítky. Kurva, Peťo. Kurva. Sorry! Neupřizím po sobě, to je ono, takový lidi miluju, vole, cvičijou, pak je po ní tady spoušť, pičo, jak po... Tak mě vyhoď, no. Zombie apokalypse. Jaru, hej, Jaru, káčka. Běž, vole, už se nevracej. Už se nevracej, že parchant je nevděčnej, vole. Zekcanej. Lidi jsou takový kurvy. Tak. A jdeme dál, teďka teda pojedeme biceps a triceps, super serka. Tak. Kolik tam dáme? Dobře. Všechno. Ano. A tejce, super serce. Karlo, je tam prosím tě 10 kg, já si dělávě si pěstí, já se to budu čitovat, ale... Já si taky přidávám. Blázen. Já si jdu propáhat. Rychle. A půjdeme tuhle pičovinu se stahováním kladky na triceps, s tím začneme. Pak uvidíme. Thank you.
dneska. A hned jak to dojedeš, tak půjdeš. A můžeš klidně s vanem. A půjdeš luf a tohle to takhle vytočíš. Můžeš varit. Je to víc izolovaný, když to je test leče. Jinak, asi tady tuhle kombinaci budete zkoušet, tak poměrně rychle poznáte, že opět energie jde strašně rychle do hajzu. Ono sice to jsou dvě malé partie, biceps, triceps, ale jak to jedete takhle v super serce, tak poznáte, že 2-3 série a jste hotovi. Ale i o tom to je. Přidávat asi není potřeba, dáme tři serky. Určitě není přidávat potřeba. Vidíte, že on se s tím trápí, co s tím budu dělat asi já. Ne? Kajon, myslíš, že tam s tím? Mohl by. Zaber teď Peťo, jak to je. Zdí se, dneska můžu Peťo? Asi jo. Ale je to žádná sláva. Je to pro mě fakt těžký. Jsi měl zase zeptat obráceně. Můžeš Peťo? Můžu! Tak je to pič. Pojď, Peťo, co máš na tričku? Jsem sráč. Tak se to drž. Tak pojď na pořád. Tak pojď, Allah Akbar. Allah Akbar. Perfektně berete. Tak, to bude pro tuhle část videa všechno. V následujícím videu budete moci vidět, jak to dojedem. Biceps, triceps a pak nás čekají ramena, femena, polena, kolena. Ukážu biceps v příštím videu, takže se mějte a zase brzy, anebo v příštím roce. Takže brzy na viděnou. Čau.